Brabec. Tentokrát zkusil přihrávku, zajímavá střelecká pozice, 1-0 pro Spartu. Kankajirinen otevírá skóre. Toto, aby srovnali tady v Pepe Aréně skóre. Teď to ale může Sparta otočit rychle na druhou stranu. Tohle je akce, kterou zakončí gólem Jakub Pešek. Levá noha, Kankajirinena posílá mít směrem k zadní tyči, gól 3-0 pro Spartu. Mančevič, Kuchta a